technologický postup v podstatě tady, co se týká Jurkoviče, tak je daný už laboratorním průzkumem. To znamená, laboratorní průzkum potvrdil ten technologický postup a já se snažím ho už jenom v podstatě přivést k životu. To znamená, nejenom materiál je ručně opracováván, takže hoblíkem. Má to samozřejmě vliv na kvalitu toho materiálu, už nejenom na vzhled, ale i na tu kvalitu. A další věc je ten celý technologický postup, kvůli kterému teda tady dneska jsme. Ty olejové barvy samozřejmě jsou tady prokázány tím laboratorním průzkumem, potom ty nátěry druhotný už byly na jiné bázi, syntetický a tak dále, až alkydový, ale my jsme se vrátili zpátky k těm olejovým barvám. Ono je to něco jako s šelakovou politurou. Je to vlastně nátěr, který není ničím nahraditelný. To znamená, ten technologický postup je tak, že nanášíte na to čisté dřevo dvě až tři vrstvy podmalby. Proto říkám dvě až tři, je to otázka krivosti té podkladové vrstvy a zároveň taky to ovlivňuje kvalita toho materiálu. Čím řidší je letokruh, tím musím třeba některý prkno překryt třikrát. Ta podmalba je to v podstatě vrstva nebo vrstvy barev, které v tomto případě jsou světlejšího tónu, šedobílýho nebo bílomodrýho tónu. A na ní se nanáší jedna jediná vrstva, ta finální. Ten světlý podklad té podmalby má svoje opodstatnění a to je důvod ten, že vlastně dlouhodobě drží tu finální barvu vlastně v tom jasném světle. Kdyby ta podmalba byla stejná, jako je finální nátěr, nebo tmavší, to by šlo, ale vlastně ovlivní to ten finální pohled na tu barvu, trošku jí stmaví. Olejové barvy, když dodržujeme ten technologický postup, tak se nanášejí v poměrně hustých, vlastně v hustém stavu. Roztírám ho po prostoru díl, než bych zvládal jakoukoliv jinou moderní barvu, ale ve výsledku je to právě to, co my z toho vlastně potřebujeme dostat. Jsou tam znát tahy štětce a tak dále. Už to není to ta komerční barva, kterou my dneska jsme zvykli. Nedej bože nějaký UV filtry a tak dále. To tady neexistuje. Jediné, co tady v těch barvách je, co se týče interiéru, tak jsou takzvané zmatňovadla. Zmatnění tady do těch barev, to je gelomat, který je teda komerční. Jinak historicky, abych použil ten historický postup, to je včelí vosk, ale řekněme, že jsem nebyl donucen, ale radši jsem se musel držet toho komerčního způsobu, protože včelí vosk nedá razítko. Včela nedá razítko, že to se dá použít. To znamená, musíte se přizpůsobit přece jenom té komerci. Co se týče potom těch nátěrů, ať je to nátěr podmalby nebo ty vrstvené barvy, ten technologický postup je zhruba stejný. Ovlivňuje ho spíš členitost těch zdobných prvků. To znamená, když ta deska je rovná, není členitá, není zakomponovaná do nějakých dalších prvků nebo konzolek a tak dále, tak ten nátěr je velmi rychlej. Když potom jsou tam ty prvky členitý, můžeme říct, že proč je tam dáváme, no protože takhle to Jurkovič natíral. Prostě všechno to bylo ozdobené po dřevěné stránce a potom byl nátěr. Ten nátěr není jenom to, že roztahuju tu barvu po takzvaně letokruzích, tam jak směr letokruhu, jak jde, jestli vodorovně nebo příčně, tak dneska ty barvy se v podstatě roztírají po směru letokruhu. Já je roztírám úplně jiným způsobem, protože jak jsou hustý, tak se nedají tak snadno rychle rozetřít zleva doprava nebo zprava doleva nebo ze zhora dolů. To znamená, vrstvím si je po krajích a po prostředku. A tím, jak takzvaně tu barvu křížkuju, to znamená, jedu zprava, doleva, nebo ze zhora dolů. Tím pádem vlastně pomaličku roztahuju z prostředka tu barvu na kraje a z krajů do prostředka. Tím pádem vlastně velmi rychle roztáhnu stejnoměrně barvu po celé ploše. Kdybych to rovnou tu barvu jakoby nahazoval v silné vrstvě a rovnou pokládal po letokruzích, tak se může stát, že na některých místech ta barva je velmi silná a na některých velmi tenká. Takže dochází k velmi rušivým efektům. Ve výsledku musím skončit po směru vláken, jo? Ale teď v podstatě křížkuju přes letokruhy a tím, jak to rozhrnu zprava doleva a zleva doprava, tak stejnoměrně tu barvu neustále roztahuji, jestli mi rozumíte. Kdybych dělal jenom tohle, tak tady budu mít málo a tady budu mít hodně. To znamená, když jedu tímhle způsobem, tak ji mám stejnoměrně rozetřenou po celé té ploše.
Proto když to nakřížím takzvaně, stáhnu to vodorovně po letokruzích, tak jdu, odstoupím od té práce a dívám se z určité úhlu, jestli náhodou jsem někde neudělal chybu. No a snažím se tu chybu zpátky odstranit. A řekněme, že mám na to minimálně 15, 20 minut, 30 minut určitě. Jakmile ta barva, my můžeme říct, že jsou to olejové barvy, které jen tak nezasychají, proto máme tendenci třeba štětec jenom položit a jít pryč, tak ve výsledku ten štětec, protože vlastně tam dochází k takzvaným polymeraci toho oleje, k smršťování a sesychání, on reaguje na kyslík a vlastně na ty horní části, kde působí kyslík, velmi rychle schne, ač se nám to nezdá. Tím pádem vlastně, kdybych třeba přišel za půl hodiny a šánul tam tím štětcem, tak tu vrchní vrstvu strhnu a vzniknou mi tam takový prostě rušivý momenty. A nebo už navrstvím jednu vrstvu přes druhou, nedokáže se prolnout do té spodní vrstvy a udělá mi to rušivý efekt znova. To znamená, když se dodržuje ten technologický postup těch nátěrů, to znamená, ta podmalba je dostatečně vytvrdlá, tak já mám dost času vzít suchý hadr a tu barvu z toho setřít a ta podmalba je vlastně v podstatě skoro stejná. Když ten materiál je trošku hrubý a ta barva vám zůstává v letokruzích, tak já si vemu jenom mejdlovou vodu, umeju si tu barvu mejdlovou vodou nebo mýdlem, setřu hadrem, nechám voschnout a zase znovu můžu natírat dál. Kdybych nedodržel ten technologický postup a chvátal bych, nebo by na mě někdo tlačil, abych prostě chvátal a byl hotový a spletu se, tak mě nic jeho vlastně nezbývá, než přetřít to ještě jednou a dostanu třeba jiný výsledný tón, no a nebo nechat barvu vytvrdnout, přebrousit ji, dát znova podmalbu a zase znova finální nátěr. To znamená, že vlastně jste 3 dny minus. Ideální je, když potom je tady člověk, který to jako trošku sleduje. Protože když jste zapracovaný do té práce, a to ví každý v jakýmkoliv oboru, tak je trošku jako člověk slepej. Jo, natíráte jednou barvou, jedete a najednou zjistíte, že jste úplně někde jinde. Proto já tomu vždycky říkám takovej ten způsob té uklízečky, která jde okolo a najednou vidí něco, čeho vy se už nevšímáte. Je to velmi nepříjemné, když vám ta uklízečka řekne, že to děláte blbě, ale vlastně musíte se s tím naučit žít, protože to je to nejlepší. Ta kritika, že vám někdo řekne, že to je blbě, to není kritika, ale vlastně posouvá vás to dál. Jde o to, že vlastně ta barva, ač je suchá, nahmat, tak vlastně ještě pořád si žije svým životem a takzvaně propadá, anebo světlá či tmavne. Takže co se týče třeba této jídelny, když natírám, tak poznám jeho barevnost nejdřív za 24 hodin. Ale to není ještě ta 100% barevnost, ta barva si takzvaně sedá minimálně třeba 2 až 3 i 4 měsíce. Záleží na tom, kolik vrstev nebo jaká silná vrstva je nanesena. Jestliže ten materiál je opracováván opravdu ručně hoblíkem, v té kvalitě požadovaný, v který by měl být, v podstatě odpadá broušení materiálu. A on je velký rozdíl, když dáte vlastně tu první podmalbu, jestli brousíte ten povrch až při druhé podmalbě nebo hned při té první. Jestliže chci jet střední cestu té kvality, jaká tady je, tak musím přebrousit už první podmalbu. Pak teprve dávám druhou podmalbu a tam už vlastně paradoxně vůbec brousit nemusím. Jo? Pak samozřejmě, když se jede opravdu na vysokou kvalitu, tak se brousí i tyhle ty vrstvy podmaleb každá. Jo? A vytváří se takzvaně ten nejkvalitnější podklad a vlastně ta olejová barva, která ta finální se natírá, je vlastně hladká, je rovná, vytváří opravdu hezký estetický dojem. No a pak máme na závěr tu nejprostší a nejprimitivnější banalitu a to je štětec. Štětec se vždycky umeje. Štětec slouží. Štětec vlastně slouží na to, aby s ním mohl natírat dneska, zítra nebo pozítří. A když někdy ukážu v dílně na kurzech štětec, který mám po svém dědečkovi, a ještě s ním pořád natírám, ale už se s ním nedá natírat tohle, že je ošmejkaný, ale přesto se s ním dá natírat, tak na vás lidi koukají jako na blázna. Já dodržuju stejný technologický postup, tak jak jsem se naučil. Přes den jednou až dvakrát umejt štětec v terpentinu, když skončím, umeju ho v terpentinu a v mejdlové vodě, nebo mejdlem. A druhý den je jako z obchodu. No a to je celý kouzlo. To znamená, není problém lidi naučit natírat. Problém je vrátit zpátky. Tím myšlením. Sedni si v klidu, pracuj pomalu a pořád. Jo? Nekřížku jenom jednou, protože jsem ti to řekl, že jednou. Někdy musíš dvakrát, protože prostě ten materiál to vyžaduje. A to je vlastně celý ten technologický postup, který tady je.